a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji úctivě. Dobrý večer, děkuji. Jistě jste zaznamenali, že tady v Praze máme bitvu na letišti, kde taxikáři napadají řidiče Uberu a říkají, že možná budou protestovat, stávkovat, že zablokují nějakou silnici a tak dále. Napadají teda ty řidiče Uberu poměrně brutálně. Na druhou stranu řidiči Uberu dělají nějakou činnost v rámci našich zákonů. Je pravda, že v Brně jsou možná jiný zákony než v Praze, to už tak chodí. Ale já bych za sebe řekl pražským taxikářům, pánové, to jediné, co vás devastuje už léta, je vaše pověst. Já bych vám za sebe doporučil, nedělejte nic, co by mohlo sebe míň zhoršit, pokud to vůbec jde. A tohle je jedna z věcí, která by k tomu mohla vést. Mohlo by to mít opravdu nepříjemný dopad. No a pak máme druhou věc, ta už je celonárodní, celostátní, to je máslo. Hit doby. Začíná být tak drahý, že uvažuju o tom, že bych do něj dal nějaký prachy. Uvažoval jsem buď bitcoin, nebo máslo, nevím ještě. Ale vypadá to, že máslo drží líp. Cena roste vesmírně. Já teda vím, jak by se dala srazit cena másla. Stačilo by v Číně rozšířit fámu, že je v tom nějaká infekce. Spotřeba by klesla a ta cena by se zase nám vrátila zpátky dolů. Ale dovolte mi jednu maličkost. Já musím při vzpomínce mojí drahý maminky u másla na ní vzpomenout, protože já si pamatuju výborně celý dlouhý období, kdy se máslo nemělo jíst, že škodí zdraví, je v něm živočišný tuk, ukazovali fotky rozpadajících se vnitřností, všechno jako důsledek másla. A maminka vždycky říkala, nevěř tomu, a namazala pořádně přitom. A říkala, jes máslo, vzpomeneš si na mě, jednou se k tomu vrátí a řeknou ti, že nakonec to máslo je z toho všeho nejzdravější. Mami, už je to tady.